dávej. No jo. Teď už jdu. Dobré jitro. Kde jsou děti? Pane bože, Pavlíček není doma už 3 dny. Absolvuje vysokoškolské soustředění. A Dagmar odjela už předevčírem na hory. Loučil se s ní přece. A jo, vidíš. Víš, co bych si dneska z chutí dal? Šálek dobrý černý kávy. Kafe, víš? No, nemyslím, že by ti to prospělo v tvém věku. Určitě ji tam u vás přes den vypijete až. Čaj pomáhá udržet linii. Čaj obsahuje tein a ten, jak známo, štěpí tuky. Pane inženýre. Dobrý pro. Znáte to, jak se dva potkají? Ne. A jeden se ptá druhýho. Už si koupil svý starý tu rádiovku, ale tu s anténkou. Ne, to neznám. Totiž oni teď budou řízený dálkově z Xaverova. Jo, tak ten je dobrý. Momentíček, my bychom od vás... Měli bychom pohnout s tím zlepšovákem na tu slovenskou technologii, aby nám to někdo nevypol. Zrovna jsem se za váma chystal, pivoda. Teď jsem tam chtěl jít. Tak fajn. Soudruhu vedoucí, že obtěžuju, ale tohle není možné během dneška přepsat. Jak to, že to není možné? Já potřebuju ten elaborát mít v poledne v pentlích tady na stole. Ne. Ale ano. Ne. Podívejte se, řekl jsem ano, o tom se nebudem dohadovat, nejsme na trhu. Dámy, už jste mu udělali kafičko? Hoď tam zpátečku, já už řídím. Schválně, co nám dneska řeknou karty? Ty nelžou. Musíme to řešit operativně. Proto za účelem lepší spolupráce se slovenskými kolegy byl u nás na podniku zřízen nový útvar, koordinační oddělení. Ale rád bych slyšel vaše názory na vzniklou situaci. Prosím, vedoucí našeho investičního oddělení. Já myslím, že soudruh ředitel podal úplně vyčerpávající výklad. No ne, já v podstatě s tím, co jste říkal, souhlasím. A co bys navrhoval konkrétně? Konkrétně přestat vyrábět ten licenční Levox a začít stavět, jako Slováci. Můžeš nám to, soudruhu inženýre, trochu zdůvodnit? Podívejte, podle mě je ten drahý Levox dobrý tak pro Švýcary. Pro nás je to plejtvání jak prací, tak penězma, materiálem, časem. Prostě všechno mluví proti. Podívejte, ať si to přiznáme nebo ne, Slováci mají s tou svou technologií daleko lepší výsledky než my. No dobře. Dej mi to písemně. V 6 kopiích, ano. Moc dobře jsi to řekl. Já ti osobně předpovídám, že to tady dotáhneš až na ředitele. Ale Diardo, víš dobře, že na řadě jsi ty. Ne, prosím tě, já už mám jedinou cti žádost. Hezky v klidu to donáměstkovat do penze. Dobrý den. Dobrý den.
počkej, až ji uvidíš. Kam se ty naše buchty hravou? Ty jsi viděl? Ona ti má v sobě takovej zvláštní šmrnc, jiskru v těle, víš? Ta by probudila i mrtvýho člověče. Probuďte se, šípková růženko. Dobrej, to jsou Duško Tomčányová. Jak pak jsme se vyspínkali? Ale dobré. Soudruh námestník. Líbí se vám tady? Mhm. Vyhlídka pěkná. No, ano. Na malou stranu jste se dívala? Kancelář je... No, pokušala jsem se sama odstrčit tu skriňu, ale... S tím si nedělejte starosti. Pošlu vám sem dva maníky. Mm-hmm. Přišel jsem vás představit. Julka Tomčányová, naše nová koordinátorka. Inženýr Pavel Hnyk, vedoucí investičního oddělení. Hnyk. Tomčányová. Mám kancelář přímo pod váma, takže kdybyste něco potřebovala, stačí zavolat. Pavle, poslechni si, teď mám případ. Muž, skoro šedesátník, profesor, se bláznivě zamiluje do své 20leté žačky a chce se po 30letém spořádané manželství rozvést. Hmm. Manželka zpočátku nesouhlasí, ale když on vyvádí jako posedlý a strpčuje jí život, nakonec se zdá, že k rozvodu svolí. Jo. Mezitím dojde mezi starcem a mladou ženou k těžké kolizi. Počkej, starcem. Dneska v 60 není mužské ještě stařec, to nemůžeš takhle brát. Pochopitelně neschody v sexuální oblasti, končí to jejich rozchodem. Muž se pokusí o sebevraždu, je sice zachráněn, ale utrpěl velkou újmu na zdraví. Neobejde se bez cizí pomoci, takže chce rozvodový návrh zrušit. Jenomže teď jej zase podává jeho žena. To je zajímavý případ. Ale řekni mi, kde jsou příčiny takového patologického pomatení smyslu? Ale tak už na to nemyslete, paní doktorko. Alice? Už je moc pozdě, Pavle. Víš, jak dlouho my už jsme spolu? Já mám zítra ráno stání. No jo, ale když já mám stání dneska. No tak. Dobrou noc. Strašně dobře, Pavle. Jo? Víš, že už jsem si tak kolikrát představovala, jak by to bylo krásně, kdyby jsme byli spolu pořád. Pořád? Ty vlasti, ale to by nebylo dobrý. Podívej se, to by jsme si nebyli tak vzácní. No jistě, na co ty máš doma ženu. To jo. Nárůst rozestavěnosti objektů stoupl na 46,32%. Tečka. V nepřímých nákladech je situace ještě nepříznivější. 2,352,266,65 korun. Co je? To jsem já. Nevím vašu linku. Soudruh inženýr, mám tu problém. Aha, já tam jdu. Nůž nemám. Nie? Ako je to možné?
U nás na Slovensku má každý poriadny chlap pri sebe nôž. Aj s vývrtkou. Takhle to bude lepší. Ako môžete takto žiť? Vždyť my ani nežijeme, my tady bez nožů jen tak živoříme. Pojďte sem. Zatlačte ten štupel dnu. Podívejte se, Julko. Můžu vám říkat, Julko? Tady totiž po celý budově platí zákaz požívání alkoholických nápojů. Po celý budově. Fíha. Bohužel. No ale my nebudeme pít. Ne, a co budeme dělat? Tak... Vy tady teda máte zmatek. Mám 5ročnú dcerku. Jak se jmenuje? Marienka. Je strašně krásná. Podobá se na mě. No, to teda musí být. Teda stále otravuje, že chce jazvečíka. Co chce? Jazvečíka. Jo, jezevčíka. Ten jazyk. Můj manžel je beznádejně bezchybný. Bezchybný? V rodinnom kolektíve obľúbený. Ale občas... Občas nudný. Nudný. No, se mnou je doma taky nuda. No, tak tomu nevěřím. Nevěřím. Dobrý večer. Dobrý večer. Dívej se, Julko. To ř, to není nic těžkýho. To se tvoří tak, že se jazyk opře o horní... O horní patro a chvěje. Nevěřím. Ř. No, zkusit to. Ř. No. Bez osmých noc já tě volám, tak máš nado mnou moc. Ty a věcejník, můj sladký anilik. Dobrou noc. V bezosných noc já tě volám, tak máš nado mnou moc. Ty a věcejník, můj sladký anilik. No totiž, pane inženýre, kdybychom odevzdávali jenom hrubý stavby a dokončovací práce zadávali okresním stavebním podnikům, to by nám rozestavěnost poklesla. Podívejte se, vy si snad myslíte, že na těch OSPčkách jsou blbci, nebo co? Na takový nevýhodný návrh vám přece nikdo nemůže přistoupit. No tak přistoupí, nepřistoupí, že? To záleží na tom, jak se jim to vysvětlí. Musím přece pochopit, že... Výstavba, jestli je takové závažné politické úkol. Tak máš nado mnou moc. Ty a věcejník, můj sladký anělík, dobrou. To je určitě ta černá kočka, co se mi potkal na schodech, co? Ta by se tuto jen nechala někam pozvat. Ta měla napsaný na očích, co chce. Betálná koně. Myslíte? Nedělejte si škodu, soudruhu panovko, já myslím, že díky tomu Levoxu u vás v Kultstavu na vyhazování nemáte. Nic jsem neviděla. Seberte si to, prosím vás. A už to na mě nikdy neskoušejte, bude tak laskla. Naschledanou. Tak děvčata. Co pak? V 10 máte být u soudruha ředitele kvůli těm podkladům, co jste mu slíbil. No, víte co, řekněte mu, že jsem se ještě nevrátil z toho, ze stavu projektu a že mu to dám zítra, jo? Pavle, prosím tě. Chci ti jenom říct, no? Včera k nám volala Alice, kde seš? Neblázně. Nebovej, řekl jsem, že k nám přijeli nečekaně kolegové ze Slovenska. Díky, to si ho ne. A co bys, prosím tě? Ale koukám. Ta nějak nesebrala. No, ale prosím tě, klid. Já si říkám, co je v domě, není pro mě. Jsem na stavu projektu. Buď zdrav. Buď zdrav. To je blbec. Pojď, pozor, tady, teď. Pacha na nohu. Zvedni to trošku. Doprava.
Zabér. Teda, dneska vám to ale opravdu sluší. Ano. Aha. A co takhle na kafíčko, soudružko? Jenže vy byste se mnou asi nešla. Vy byste se za mě styděla. Nie, prečo? Ale já jsem vydatá žena. A to se přece nepatří. Slečno, už jsme hotoví. Pojďte si vybrat nový nábytek. Co? Co tam děláte, soudru inženýre? Ale hledal jsem nějaký spisy z loňska a najednou koukám. Nepomohl byste mi? Jo, jo. Tady, tam. Tuhle jsem si zrovna říkal, proč my dva už si dávno netykáme. Já jsem Pavel. Jo, já jsem Standa. Tak to vidíš, já jsem ti tykání přece nabízel už dávno. Já vím. No. Taky byste se měli trochu věnovat autu. Dva mužský technici k tomu a my s Dagmarou, aby jsme snad seřizovali zapalování, ne? A na motoru je na prst šmíru. Kdyby nás zastavila technická kontrola, tak nám úplně oprávněně seberou papíry, protože nepřečtou ani výrobní číslo. Já to umyju. No jen pokračuj, jen to rozšmidlej, šmidlo. Nová soudružko. Asi nevíte, že tady je místo soudruha ředitele. Fakt? Ale vy soudruh ředitel tu nie je. Soudružka sekretárka. Říkám vám, že je to místo soudruha ředitele. Doufám, že rozumíte česky, ne? Budete se divit, ale velmi dobře. Chcete tím povedat, že toto všechno je v jeho osobnom vlastnictví, však? Tak na jakého frasa jsou tu potom ty inventárne čísla? Ježišmarja, prosím tě, co blázníš? Deku, zničíš písek, písek, no, hod na to tě, písek, Pavličku, písek, ne. Písek, zavři to, ať na to nejde vzduch. Vzduch, prosím tě, vzduch jde ze spoda, nemluv do toho, když tomu nerozumíš. No, výborně. Okay. Ukaž, kde se to mačká? No. Tady. Tadyhle. Uhni, uhni. A ten přístroj nechytí. Prosím tě, můžeš mi vysvětlit, jak se to stalo? Asi samozápal, nebo co? Ty jsi tady kouřil? Je to výborná věc, ten hasičák, člověče. No to je teda super. To pojedem domů vlakem? Aspoň bude nějaká sranda. Možná, že ten box pro nás není opravdu rentabilní. Ale jak máme najít novou technologii, když tady například inženýr Nick mi do dnešního dne nedal žádné písemné podklady? Je to tak? Soudru inženýre, a písemných podkladů žádnou revoluci ve výstavbě dělat nemůžeme. Tak já jsem ochoten ty podklady do zítřka připravit. Prepáčte, soudru riaditeľ, potřebovala bych surně hovorit s inženýrom Nickom. Jistě, prosím. Chcela jsem ti povedať, že... Že jsi pěkně opálený. Hm? No, prosím tě. Fíha, ukáž? Představ si, že jsem v neděli na chalupě málem uhořel. No. No, tak ahoj. Ahoj. A zapamětaj si, ten, kdo má vysvět, nezhorí. Hm? Tak co, pane inženýre, pracujete na tom? Nic si z toho nedělej. To se nikdy stane. Mě to nevadí.
Aspoň si spolu můžeme popovídat, co s náma bude dál. A tak? Je vlastně, ona už je fura hodin, čověče. Já už budu muset jít. Mám doma ještě spousty práce. Úprava slovenské technologie spínaných panelů. No, Slováci, my než se k něčemu rozhoupem, tak se to napřed nahoře musíme nechat 10krát potvrdit, že se houpat můžem. To je tím, že oni pijou víno a my pivo. Fajn, a jinak máš na srdci, co? Tak zaprvé, měl bych kluka, který by nám otáhl auto z chalupy do servisu. Vážně? No. To by bylo fajn. A za druhý? No, za druhý. Mám teď možnost bydlet pár týdnů na koleji. Jeden kluk chce, abych mu tam držel fleka. A co máma? Máma o tom ví? A dobrý den, pane inženýre. Dobrý den. Víte, kdy si dá ženská nejvíc do nosu? Ne. Když jí pod sklo nasypete zrní. Já mám teď na stole takovou hromadu práce, že nevím, kde mi hlava stojí. Teď dobrý den. Soustředí. Dobrý den. Hlavně na tu koordinační poradu. Dobrý hlavní den. Trumf, dobrý. Ahoj. Na zlikvidování Levoxu budeš ty. Je to pro tebe příležitost, rozumíš? Fakta a čísla. Povídačky, ty už nikoho nezajímají. No dobře, a co ta běžná agenda? Kdo to za mě udělá? Sudruh námestník mi povedal, že tu mám pracovat. Jo, to by bylo fajn, poněvadž já totiž s těma památkářema... Posaď se, Julko. Ukáž. To máš ještě ty spálené chlupky? No, to mám popálený. Rozprávaj mi o památkároch. Totiž jde o ty Radějovice, aby jsi rozuměla. V těch Radějovicích my nemůžeme, promiň, my nemůžeme dostat od památkářů, aby souhlasili, respektive souhlas. Vy Češi jste čudný. Stále se něčeho bojíte. Dobře, že jdete, Olšovská. To je naše nová spolupracovnice, soudružka Tomčányová. Holky, pojďte se, ona máme tu novou kolegyni. Nějaká soudružka Bobčánová. Poslyšte, Olšovská, chtěl bych vám doporučit, aby se si jméno soudružky Tomčányové dobře zapamatovala a laskavě je nekomolila. Co bude dělat soudružka? Bude jednat s dodavateli. A kasom? Julko, ty jsi zázrak, čověče. Já vím. Počkej. Co ti je? Ale nic. Řeknu Hůlovi, aby ti za to dal nějakou odměnu. Já chcem odměnu od těba. A dneska jenom na jednu skleničku. Ale no. No dvoudecovou, ale. A. Musím se krotit. Já ve svém věku nemůžu chodit domů jako doga. V bezosných nocích tě volám. Takovou máš nado mnou moc. Ty a věci jik, můj sladký Janěk, dobrou noc v bezosních. Prosím tě, Pavlíček nepřišel na večeři. Nazdar. Odstěhoval se na kolej a ty prý o tom všem víš? Čo já vím, duša moja. Mařeno, řekni ř. Neřeknu ty kořene. No, vidíš. Ty máš v sebe něco také zvláštné. Něco podobné jsem zažila len raz. S Arpádom. To byl maliar. Písma. Akademický. No. Kolik ti bylo? 17. Ani nevím, ako a... bolo to. Čo bolo? Všetko. A to říkáš, že jsi vypil jenom dvě skleničky, jo? Jo. Aha. Asi jako tenkrát, když u vás byl ty maďaři.
Prosím tě, Dagmaro, vypni to, to není možný. Vás k podniku s návštěvami zase chodil pro změnu někdo jiný. A to druhý taky vypni. A ty se teď tolik starostí. Jak to vlastně vypadá s autem? Ale bledě. Musíš to honit. Peníze na opravu máš. No, ty vypadáš. Hezky to vypi. Doufám, že příště si uvědomíš svůj věk a až ti tvoji kolegové z Moravy budou nalévat, takže dokážeš říct ne. Ne? Jo. Ježiš, ten čas tak letí. Já bych s tebou chtěl být od rána do večera. I v noci. Ale tak to jsme si vzácnější. A okrem toho by se nemali ba mňa. Ale je malé dieťa. Já mám děti rád. Už si zabudol, koľko je s tým starostí? Asi jo. Ježišmária. Co je? Zabudla som Marinku v škôlke. Julko, prosím tě, nemůžeš tam jít ty sama? Keď ta učitelka furt proti mě něco má. Slovensky neumím. To nevadí, ona tiež nie. Chrobáčik. A máte plnou moc? Plnou moč? Nie. Mňa paní Tomčányová požiadala. Ale prosím. A já som priateľ ich rodiny. Lituji, ale pokud nemáte písemnou správu, já vám nemůžu dítě vydat. Prepáčte, ale neprosím vás, já vás vidím poprvé v životě. Paní Tomčányové, přijela delegácia z cudziny. Ne, podívejte se, vyjděte klidně domů. Já jsem volala jejímu manželovi na ministerstvo a ten tady každou chvilku bude. Aha, ano, tak nashledanou. Tam ne, tam. Ona přece není cikánka. To přeháníte, paní Martičko. Jo. Já neříkám, že je čistokrevná, ale trochu přičmoudlá bude. Romové jsou přece naši plnoprávní občané, tak co? Víte, jak se jí v podniku říká? Jardášová princezna. Prosím vás, je inženýr Hnik u sebe? Je u sebe, ale bez sebe. Co je to tady, prosím vás? Volná zábava, nebo co? Soudružka je na konstruktivě. Teda Čardášová. Martičko, já vím, kde je. Chlapci, pojďte ke mně. My jsme zlepšovat, mám prakticky hotovej. Je tam takovej. Jenom to potřebuji dát na čisto. Čistě to jenom doladí. Ale já mám teďka hlavu v tom... V pejru? No. My potřebujeme ty detaily. No, děvčata, fejru, no. Vemte některá u mě ten telefon. A kdyby to byla Vlasta, takže tady nejsem. Němu to, prosím, a nebudu. Pane inženýre. Jinak tady samozřejmě budu, vrátím se asi tak za hodinu. Ale chlapci, pojďte. Ale hlavně kdy, podívejte, pane inženýre? Hned po té koordinační poradě. My to podáme. Ten konstrukční. Ne, já mám všechno a tady propracováno. Takže je... Počkej, já to vezmu. Krásová. Dobrý den. Ne, není tady a nebude. Ahoj. Paní Vlastičko, můžu vám tak říkat, že? Ráda bych se s váma někdy sešla. To čo snad... je, štrajkuju. Marinku, potkal jak rozmělou. Marinku, Marinku, jsem to víc vesela. Jo, Čardášovka, to bych taky brala, rajzovat po Praze a sem tam si zajít na kafičko do nějakého podniku. To by byl život. Naschle. Naschledanou, pane inženýre. A ještě něco na cestu. Víte o tom, že budou mít ženský po půlnoci svůj vlastní televizní program? Srnění. Vyšel, no. Pavle? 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 Na prvním místě je konkrétní mluvačí se.
A když jsme jedno investovali do Levoxu cenné devizi, tak je naší povinností ho taky plně využít. Myslíme taky trochu na budoucnost, soudruzi. Stavby postavené Levoxem nebudou potřebovat jedinou investici na opravy. Zatímco všechny ty panelákové škatulky nás za pár let právě na těch opravách budou stát mnohem víc. Julko, Julko. Teď prosím soudru inženýre o tu zprávu. Tak tu zprávu, já ji, abych tak řekl, v podstatě mám. Ale vzhledem k neodkladným úkolům, které jsem teď musel řešit, prostě potřebuju to hodit na papír, takže dneska, ne, zítra, maximálně v pondělí bych to dal překlepnout, čili koncem příštího týdne byste to mohli mít všichni na stolech. Možná. Potom naprosto nechápu, proč jsme tu koordinační poradu svolávali. Končím. Pane inženýre, prosím tě, a nechceš nám pomoct? Ne, že bysme dohromady. Nešíleně volím vás. Dovolení. Já nevím. Chápeš to? Pavle, prosím tě. Co to mělo znamenat? Můžeš mi říct, co se s tebou děje? Ale nic. Ale prosím tě, nekecej. Že je v tom ta Čardášová princezna? Jarušku, já bych nikdy nevěřil, že člověka může na starý kolena něco takového potkat. Pať! Ale já to v sobě utluču. No, ty jo. Já to s ní skoncuju hned dneska. Pojď! Pojď sem! No pojď! Pojď mi pomoct! Pojď sama! No pojď! Polez ven! Ne, pojď pre mňa! Cigoško! No, drž se mě, neboj se. Kolem mě! Ježišmarja! Ty jsi nemožná, podívej na mě, jak vypadám. Polez ven, huso. Tak ty tvrdíš, soudru náměstku, že inženýr Hlík zaslal kulctem odpověď na jejich vyjádření ohledně slovenské technologie už dávno. Ano. Dáte si kafíčko? Ne, děkuji, nechci dneska. Ano, ovšem, pokud je mi známo, jenže kulctav na všechny urgence ještě neodpověděl. Ne? Tak se podívej. Už 5.4. zasílá kulctav písemně svoje připomínky. Ne. To inženýr Hlík nedokázal odpovědět. Jeho vinou se tak další týdny mrhají peníze na Levox. Tak to si teda nedovedu vysvětlit, soudruhu řediteli. Inženýr Hlík má evidentní zájem na tom, aby Levox nedoznal úhony. Proč asi? Na to se ho zeptej. A už můžeš pomalu uvažovat, koho posadíš na jeho místo. Čest práci. Čest. Chrobáčík. Co je? A co to robíš? Ale úplně se mi člověče stvrkli kaloty. Já tě tiež chcem. Julko, někdo nás uvidí. Pojď. Já takhle nemůžu. Hele, Julko, co je tam lidí, kokni se. Ale já nejsem žádný malý Jarda. Mě to vážně mrzí. Počkaj. Julko, prosím tě, dej už mi pokoj. Já se kvůli tobě nenechám zničit. Nemyslete si, že jsem o vašem vztahu nevěděla. Vím o něm celé ty 2 roky a mám ho stejně jako ty předešlé, víceméně pod kontrolou. Ale paní doktorko, věřte, že... Kdybyste to nebyla vy, byla by to jiná. Znám Pavlovu nechutnou animálnost a vím, že si ji musí nějakým způsobem ventilovat. No. Ale to, co jste mi vyprávěla o té mladé Slovence, to je napováženou. To mě na mou duši šokuje. A vy si myslíte, že mě ne? Přiznám se vám, já jsem Pavla
Měla ráda, to jsem měla, ale... Nikdy jsem si nemyslela, že by kvůli mě opustil rodinu. A věřte mi, já jsem ho o to taky nikdy nežádala. No a vidíte, zatímco tamto si přiharcuje od někad z Košic a zblázní ho tak, že on je schopen čehokoliv. Děkuju vám, že jste za mnou přišla. Taky jsem si všimla, že se poslední dobou chová jinak. V jednom kuse se připitomněle usmívá, mluví sám se sebou, na nočním stolku má milostné básně, pije. No a co ona ho musí stát peněz? To Marienka Tomčanová, kdo tam? Marienko, prosím tě, je doma maminka? Tomčanová? Julko, já bych s tebou potřeboval nutně mluvit. Ahoj. Ahoj. Čo je? Já jsem si ti přišel omluvit. Nezlobíš se na mě? Ne. A kvůli tomu saš to ještě z celou Prahu? No, musíme to nějak vymyslet, aby jsme byli celý den spolu, nebo aspoň celou noc, víš. Já tě totiž strašně miluju. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Au. Je, neuhodil tě? Chrobáč. Karol. Prepáč. Ahoj. Ahoj, táto. Ještě nepřišla? Mamina. Přišla, ale zase někam odplula. Aha. Jinak, Marko, ty máš na knížce nějaký peníze, viď? No, mám, ale před chvilkou si o moji knížku řekla taky máma. Máma, a proč? Protože u ní bude bezpečnější. Julko, tak auto je spravený. Můžeme někam vyrazit. Třeba hned zítra. A čo, jak mě dostaneme dovolenku? No, už se nějak zařídí. Á, soudruh inženýr. Dobrou chuť přeji. Děkuju. Soudruh ředitel tady dnes obědvá se soudruhem náměstkem. Tak kdybyste si laskavě pospíšili. Podívejte se, já nemám v úmyslu si pořídit žaludeční vředy. A vůbec, co je to za způsoby honit takhle lidi od jídla? Blbý ho ještě k tomu. To je obsazeno. No, ale my tady pravidelně... Ano. Soudruhu řediteli. Pojďte se najíst do kuchyně. Děkuji vám. Zbožňujem tě. Hm? Dík. Oh,
den. Hej. Pan inženýr Hnitke, si se nemělím, že ano, jo? Ano, ano. Mládenci, je tady investor. Vemte si plovací vesty, aby jsme se neutopili v pívu. Promiňte, vy jste kdo? Vy si snad děláte srandu, šéfe. Co pak nevíte, že si vaše paní tohle všecko u nás objednala? To snad není možný. Mimochodem, máte velice šikovnou paní. Jak to? Jo, paní, náš podnik bere objednávky soukromníkům do 5 let. Vaše paní je tady s vámi? Víš, jaký mám pocit? Že se mě bojíš? Ale nebojím, proč bych se tě měl bát? Protože si myslíš, že od teba něco velkého čakám a bojíš se toho. Hm? Víš, kdy jsem tě žrala? Ne. Když jsi se vzopřel tomu Zoundkovi. No, vzepřel. Nechcelo se ti, že? Moc ne. A proto si to urobil, to bylo skvělé. Milujem tě. Rychle mění chůze v plus a mám pořád patách plus točí, už se točí, už se točí osudí. Co to tam robí? To je takovej zvyk, pálení čarodějnic, víš? Čo? Pália bosorky? No. Kdo je ráno? Tiš, ah! Probudí. Tam, kde je ráj, tam je had. Je jako jed. Dobrý tro, pane inženýre. Znáte to, jak ten slon potká nahýho chlapa? Neznám. Ne, tak slon potká nahýho chlapa a povídá si, to jsem zvědav, jak se s tím letím najíš. Tady je písemné prohlášení té Volrábové, že vstoupila k inženýru Hnikovi, když tam byl panocha a že viděla na zemi ležet obálku s penězi. Kromě toho Hnik teď neustále vysedává ve vinárnách. V pracovní době navíc. A nedávno platil velký obnos autoservisu. Jaroušku! No co je? Tak jsem konečně vypotil ten nekrolog na Levox. Máš tam i kopii pro státní banku. Aby s okamžitou platností zastavila financování celého toho kulstavu. No, vidíš to, no. Ty znáš to o tom slonovi? Jo, jo, znám. A ty máš jít řediteli. No, vy jste, soudro inženýre, zaslal kulstavu pokyny ohledně zavedení nové technologie. Ne. Vlastně ano, ovšem, že ano. A vyjádřil se už kůctav? Ne. Prosím. Nevyjádřil. Oni vymysleli takovou fintu, že všechny dokončovačky přehrajou na okresní stavební podniky. No to jsou celý oni. To nám stačí, soudru inženýre. Děkuji vám, můžete jít. A máme ho. Kolik bys řekla, Julko, že je v Praze mostů přes Vltavu? 11? 14. Ale 3 jsou bohužel železniční. A víš o tom, že v Bratislave je jeden most, který se volá Most lásky? Karolko! Na! Rychle! Na!
kterým jsme patřili? Na šesto. Ty ještě nespíš? Servus. Chrobáček ví, že když nejsi doma, nemůžem zaspat. Čo je? Čo je ti? Musím s tebou hovoriť o niečom veľmi vážnom. Pozri sa na toto. No, prečítaj si to. Čo sa stalo? No a? Ty mi neveríš? Ale ja nevravím, že ti neverím, ja si žiadam vysvetlenie. Čo toto má znamenať? Vieš čo, nerem, lebo zabudíš málo. Ja revem, ja revem, ty reveš. Julka, toto mi musíš vysvetliť. Ja ti nemienim nič vysvetľovať. No dovol, tak ja sa ženiem celou republikou a ty mi nebudeš nič vysvetľovať. Si opravdy, daj mi pokoj. Potrebovali ťa dostať zo školenia, to je jasné, a preto ti tam poslali ten anonym. Mám nápad. Vieš čo, vráť sa tam hneď ráno. Aspoň zistíš, či na teba niečo nechystajú. Ale, prosím ťa. No, vieš čo, chod sa osprchovať, dobre? Chrobáčik, poď. Rýchle. Poď. Počkej. Díky, Juro. Mládenci, dejte to stranou, prosím vás. Tady jsem vyřešil to detailní spojení panelů. Já myslím, že teď už proti tomu nikdo nemůže říct ani ně. No, to je geniální, opravdu. Jakože. Až na jeden takový nepatrný detail, že tady pan inženýr Slavíček nám minulej týden nakresl tohle, pan inženýre, buďte tak laskav. A dneska to schválili na SPS. No počkejte, ale to je... Prakticky to tež. Lukas Kranach, zamilovaný stařec. Králové. Snad si můžeme plácnout. Ano. Tak tady je ta záloha těch 15 000. Jestli chcete, přepočítejte si to. A to je dobrý. A zbytek při předání vozu. Kde já bych se zmohl na nový auto? Tady má Dagmar za vysvědčení a tady je pro maminku za celoroční dřinu. Co to je? Ukáž. To je zas nějaký nový překvapení. Ale táto, já mám v té době letní aktivitu. Zrovna v tom termínu? Jo, celý měsíc. Prosím tě, kdybych chtěla jet do Bulharska, tak můžu jet s podnikem za 1500. Holky, teď jsou to zlatý písky. Nejlepší zájezd, co tam vůbec měli. Jsem za to dal 500 korun navíc. A kde jsi na to vůbec vzal? Za ten zlepšovák. No. Měl byste šetřit. Co nevidět, přijde vyúčtování za chalupu. A potom Pavlíček. Co Pavlíček? On se ti nesvěřil? Ne. Bude se muset ženit. Je. Dobrý den, pane inženýre. A inženýr Paleček. Nevíte, proč jsem zavolali? No nevím. Jestli se nebude projednávat vědecko-technická revoluce u vás v archívu. To jsem tady klidnej. A víte, že by mě to vůbec nevadilo? Já jsem totiž takovej starý archívář, bouřivák. Tak prosím, pojďte dál. Ředitel na mě vytáhl paragraf, že jsem způsobil podniku hmotné škody a poškodil celospolečenský zájem. Jdu mezi ženský místo tebe. Pojďme pryč. Ty máš jít místo starého inženýra Palečka do archívu a Paleček, ten jde zase místo mě na investici. To všechno kvůli jednému zabudnutému listu.
A to prý zřídili ještě vyšetřovací komisi, která má zjistit, jestli jsem se nedopustil trestného činu. Julko, teď už mám vlastně jenom tebe. Chrobáčík. Představte si, scházejí se spolu dál. To snad není pravda. No, tak jsem si zašla za jejím manželem. Za tím inženýrem Tomčánem. No a? Je to takový inteligentní, noblesní, skutečně distingovaný člověk. Slíbil mi, že to bude řešit naprosto diskrétně. Žádám soudruhu řediteli, aby byl zproštěn členství v komisi pro případ vyšetřování případu inženýra Hnika z osobních důvodů. Špatně si mě pochopil, soudruhu. Ano. Dávám ti totiž poslední možnost. Ano, ano. Kdyby zrádně kontroloval práci svého podřízeného, nemusel žádnému případu vůbec dojít. A nebudeme o tom mluvit. Ano. A soudruh inženýr Paleček. Já žádám, to mi přesně nemůžete udělat, soudruzi. Vždyť já investicím vůbec nerozumím. Přesluhuji kvůli důchodu. Jsem kardiak. Nevidím. Soudruzi, pro boha, já... Ano. Co? Inženýr Tomčány? Ten z federálního ministerstva? Tak co je tady? Dobrý den. Dobrý den. Objednal jsem vám svůj soudruh inženýre. Děkuji. Je vám plně k dispozici. Děkuji. Já idem. Ideš so mnou, alebo ostaneš s hentým, oným. Tak jdeme. Děkujem. Alice, prosím tě, nezlob se, ale můžeš mi říct, proč za každou cenu chceš udržet to svoje čistě formální manželství? Já bych to chápala, kdyby děti byly malí, ale teď, prosím tě. Co pak se můžu rozvést? Dala jsem rodině první, poslední, je to celý můj život, nehledě na moje zaměstnání. Co mám dělat? To bude dobrý. Víš, já všechny tak miluju vlasti. Fakt i Plaja. Jim to jenom nedovedu říct, no. Podívej, on. On vystřízlivý. Vojalice je vystřízlivý a dojde k rozumu. No teď. Myslíš? Podvedle, jo, ta Marta. Ta měla 6 let peklo. No, teď výborný. Opravdu. Jo. Tak, a nevíte, jak nám ty tvář. Telefon! Prosím vás, zvoní mi tam telefon. A kdyby něco, tak tady nejsem a nebudu. Jdu k doktorce. Potřebuje stavební deník akce Hnidoucí jesle a to od roku 1970. A všechny faktury samozřejmě. Slyšíte? Neslyšel jste, soudruhu? Tak běžte. Běžte. Do prdele. I s Hnidou sama.
Jdu okamžitě oznámit soudru ředitelovi, že mi znemožňujete provést hloubkovou kontrolu. Nebo to dál. Rána jsou zlá, když nejsi blízko. Paní Martičko. No, a co je? Nechcete kafičko, soudruhu vedoucí? No, to byste byla hodná. Jo, jo, soudružka Čardášová. Ta se má. Měsíc placený dovolený, měsíc neplacen. Já bych neplacenou nedostala, ani kdybych se rozkrájela. Hele, kde ona vůbec teďka ta Čardášovka je? Doma v Košicích, já vím dokonce adresu. Tři hůrky, tři. Tři? Jo, říkala mi to Kurfistová z osobního. Takže tři hůrky. Občan, počujete? Nie je vám zle? Tak čo je občan? Ježiš, ja som asi zaspal. No, keď len to, tak to je dobré. Už som sa bál, že vás trafil šľak. Viete, tento mesiac sme tu mali dva také prípady. Srdcová porážka. Jedny z party máte? Nech sa páči. Sedeli na lavičke, driemali a zrazu bác. Bolo po nich. Dvaja starší muži, tak vo vašich rokoch. Áno. Prosím vás, ulica Tri Hôrky. Tri Hôrky. No, tak to pôjdete vpravo a potom rovno. Ja som Tomčaniová. Ja som, ale ja som chtěl mluvit s paní Julkou. Julka tu nie je. Aha. Počkajte. Nie ste vy ten inžinier z Prahy, čo pomútil našej Julke hlavu? Tak pomútil. A zapáč. A vy ste sa opovážili prísť až sem? Von! Andelárnek, hadlátom a restovilák, borzosto ender! Ujo, poď sem. Keď mi dáš 10 korun, poviem ti, kde je ta Júka. Přijel jsem se na tebe mrknout. Jedu náhodou kolem Košic. Ale tu nejsme v Prahe. Jsi unavený však? Julko, byl já už jsem někdy unavený. Pojď. Ty a... Ako dlouho se tu zdržíš? Dva dny můžu. Dva dny? Hm? No... Víš, já požičám kluče od kamarátovej chaty. Hm? Ježíš, to by bylo bezvadný. Ale musíme tam jít hned, víš? Protože má strážia Karolkovi rodičia. Tak pojď. Chrobáček unesme. Thank you.
Dobrý večer. Dobrý večer. Prepáčte, že vyrušujem. Mám tu na vedla chatu, som tu tak sám a cez týždeň tu na nikoho niet. Tak si vravím, navštíviš ich. Ale oheň privezieš sám. Tak prepáčte, nevedel som. Vy ste tu na iba na návštevy však. Tak nebudem rušiť. Dobrú noc. Čo ti je? Čo ti je? Ale nic. Julko, kdybych se rozvedl, vzala by si s ně? Ty se nikdy nerozvedíš. Myslíš? Hlavně na mě nezapomni. Ještě jednou a naposledy se vás ptám, co jste dělal v Košicích? Byl jsem tam na dovolený. Dva dny? A u našich košických kolegů jste náhodou nebyl? Co? U košických kolegů? Ne, proč? Prosím vás, tohle nemá cenu. Aby bylo mezi náma jasno, tohle nám právě poslali z Košic ke schválení. No, to je přece... Jistě, zase detailně vyřešené spojení panelu. Není těch náhod náhodou nějak moc, soudruhu inženýre? Když jsi s tím přišel pozdě tady, tak si to stačil ještě šikovně prodat Slovákům, co? To snad nemyslíte vážně, tohleto. Počítejte s... Nás by hlavně zajímalo, kolik ti za to dali? Já pochopitelně zcela zásadně stojím za našimi soudruhy. Myslím, že v dané situaci by pro vás, soudruhu, byl nejvhodnější pohlednout se po nějakém jiném místě. Adresu nového pracoviště nám neprodleně sdělte. Šetření vašeho případu ještě není ukončeno. Ahoj, Stando. Alice, musím ti něco říct. Chci se s tebou rozvést. Ty ses nepřezul? Ne. A co? Já jsem ti něco řekl, Alice, ty jsi mě asi neslyšela. Jo, slyšela jsem dobře, ale bohužel to nepůjde. Vzhledem k tvému stavu. K jakému stavu? No, podle paragrafu 187 odstavec 3 soudního řádu mám právo navrhnout, abys byl ústavně vyšetřen. Jen tak tě uchráním před soudním stíháním. Nechceš se na to posadit? Ne, já klidně postojím. Jak myslíš? Tak za prvé, rvačka s vedoucím pracovníkem federálního ministerstva na půdě úřadu. Za druhé, podvodné vylákání peněz od pana Obermajera a neoprávněně, neboť polovina auta je moje a já ti nedala souhlas.
Za třetí podepsání objednávky na rekonstrukci chalupy s jasným úmyslem podvést, neboť si prokazatelně neměl prostředky na zaplacení. Za čtvrté podezření ze sabotáže celostátního úkolu na tvém pracovišti a podezření z korupce tamtéž. Za páté návrh na žalobu pro zcizení myšlenky zlepšovacího návrhu. Za šesté krádež zlatého náramku, který jsem nabila před sňatkem. Prosím tě, už dost. Jenom první tři body stačí, aby se o tebe začal zajímat soudní znalec z oboru psychiatrie. Naštěstí mám známého, je to doktor Držka, který tě z protekce zbaví způsobilosti k právním úkonům i hned, bez předepsaného tříměsíčního pozorování. Hledat, co se dá ještě zachránit. Mohla bych za tebe například zaplatit dluhy. Ovšem za určitých podmínek, které bys musel striktně dodržovat. No, a teď se jdi laskavě přezout. Tak si ho dvakrát denně svařím smíchaný s bezinkama a to byste nevěřili, jak se mi uleví. A je prej taky moc dobrý na močový cesty. To taky? Ano, ano, a taky proti zadýmání. Statistika stavebnictví. Nerozumím. Oni tam snad oslavujou, nebo co? Jo, inženýr Hnyk. Pane kolego, volá vás nějaká dívka. Hovorí po slovensky. Ta je dobrá. Řekněte jí, že tady nejsem. A nebudu. Kam máš namířeno? Nedělá je v tiskovém středisku. Dobré jitro. Mám pro tebe dobrou zprávu. Mluvila jsem s náměstkem Hůlou. Nastupuje za odcházejícího Zonka a vzal by tě zpátky na investiční. Máš radost? Tu robíš? Ale jen tak. Byl jsem na pohřbu. Inženýr Paleček umřel. Čo? Paleček? No, Paleček. Aha. Ty tady děláš? A ty? Já na té statistice. No a aké to tam je? No, tak nic moc, ale... Hlavně, že jsem zůstal v oboru, víš? Mhm. Ty
ty, Julko. Čo? Julko, já vím, že tenkrát to byla moje vina. Já jsem chtěl... Julko! Pojď, jdeme! Nemohli bychom si někdy... Víš čo? Kdybys měla... Prepáč, ponáhlám se. Čekají ma kolegově, víš? Si někdy zavoláme, Čau. Víš, co bych si dneska s chutí dal? Šálek dobrý černý kávy. Kafe, víš? Máš ji připravenou, Pavle? Ale vždycky si říkala, že je nezdravá. Když na ní máš chuť. Vlak poslední odjíždí a je hlupý, mě dojíždí. Proto měním chůze v kus a mám pořád v patách kus. Tam, kde je ráj, tam je had, je jako jed a umí. Proto měním chůze v kus a mám pořád.